Hej, potřebuji. Já se vezmu, já se. Jeden dát. Oba dva dát. Můžeš mát blížko. Parku, David. Jsem dead, double barrelka. Má double hlavu dát. Ještě jeden. Má hlavu dát. Spír, ale nezvládl. Na hlavu? Na hit. Na druhou hlavu, zabil jsem jedno hit. A hned se mi na vpravo dle naší base to naháže. Na hlavu, double hlavu. Jednu se na hlavu. Je dead? Tam. Pohodě. Jo, mám ho, mám ho. No, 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 no. Not like this, ty mrtko. Já jdem kam, jdu na brzo.